Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude teda video převážně asi o Passatu. Co jsem si tady přichystal pro dnešní video je to, že bych chtěl vyměnit tu grafiku těch budíků za ty americký s mílema a zprovoznit tu V8 lampičku. Tady já nevím, jestli jsem to ukazoval už v nějakém videu, asi moc ne. Jde to tady vidět, že jsem to tady, hele, tady jo, že jsem to zapatlával už takhle, protože tady to, kdo zná ty V8 lampičky nebo v Superbu, co jsou, tak prostě se to loupe, no, oni jsou takový pogumovaný a tohle to mi přišlo jako nejlepší způsob, jak to udělat, protože jsem tady musel zachovat i tadyhle ty ťupky a tadyhle, tady by měla být teda jiná grafika, že jo, ale udělal jsem tam ťupku, no. Je to prostě boj, no. Takže do toho se pustíme, takže vyndáme budíky. Já už se ani nepamatuju, jak se to dělá pořádně, takže nad tím budu zkoumat, no a... Takže nad tím budu bloumat, no a... Jdem makat. Takže budíky mám hotový, vidí to jako nádherně, funguje to všechno krásně. Teďku jsem se tady pustil do té stropní lampičky a musíme trošku udělat kabeláž, protože to má prostě jináčí konektor. Já jsem si to naštěstí teda vzal i s tou kabeláží, což je vlastně ten štekr je tady jináčí, tadyhle ten. Takže tohle je tady jináčí, no a... To musíme přidělat. A ještě tady je jeden drát navíc, což si myslím, že je podsvit, takže ten budu muset navíc od někud jinde, no asi. Že nevím, já jsem si našel teda tady jako na telefonu takovýhle chytrý obrázek, jenom že tady to je spíš, že kdo nemá asi originál. A tady to prostě navedu, tady od podsvitu světel, asi tady, to bude asi nejjednodušší si myslím, protože tady není vlastně od podsvitu vůbec nic, no, takže to tady navedu a napíchnu to tady na světla, no, prostě si myslím, že to bude asi nejlepší, nevím, jestli to jde líp nebo ne, ale tohle asi udělám ještě, no. Tak jo, takže já už mám hotovo, nebo respektive tak na 95%, ještě musím tady dovíc ten káblík tady zapojit, jenom vám řeknu, jak se to zapojuje, tady už to mám jako hotový, provedl jsem si ten kabel, který je na podsvit, tak jsem si provedl tady, to byl docela boj teda, jako tady ještě, který je ten airbag, tak to moc nešlo, takže tady, tady a tady to dám na světla, je to pin 17 a je to modrošedá, kdyby se to někdo chtěl dělat, jo. A potom to svítí teda takhle, jako no. Takže je to tady osvětlený, jenomže ono jak mám ty tady. No a tady to krásně takhle jako svítí, no. Prostě kvůli tomu to je celá V8 jako lampa, no.
Takže zas úplně tak těžký to není, nejhorší asi províc tady ten kabel tadyhle studi takhle prostě až sem, no. Takže to tady bylo to. No a tady teda, jak jsem říkal, pin 17 a modrošedej kabel. Takže pokračuji asi příště, já to tady dodělám a jedu domů, protože musím jí stříhat pro vás video. Takže opět jsme na místě činu a tady ten díl vlastně bude takový spíš oladění jako toho Passata, jakože takový věci, který jsem ještě nestihl a chtěl bych je mít hotový, jako protože pak se mi do toho chtít nebude. A tam teda jde i o pozičky, jo, který jsem chtěl dávat do lišt a tohle. Takže jelikož i zadní lišta byla odřená, tak to se mi nelíbilo, bylo to tam vidět. Takže budu dělat teda pozičky s tím chrom paketem. Takže to už jsem si sundal, ty moje starý. Tam stejně musím udělat na ty dveře, jak jsem říkal. No a jak si můžete všimnout, je tady místo té cenzury takováhle jako značka. Myslím si, že jako vybral jsem dobře. Nevím, co vám na tom vadilo, jako ta cenzura, jo? Že to prý na to se nedalo koukat, nebo co se tam četl ty komentáře. Takže snad tady to bude teda víc koukatelný. A pozičky teda mám tady, to jsem si dovez i z kabeláží a takhle, takže to jsem se snažil jako to. Byl teda jako docela nadlidský úkol sehnat ty pozičky, jako aby byly v dobrém stavu, jo? Protože vždycky tady na tu stranu, na tu vlastně pravou, tak vždycky to auto bylo prostě na tom vrakáči nabořený, já jsem to nepochopil, jo? Nebo zase na tu druhou. A nešla sehnat prostě přední, ty pozičky byly hrozně velký problém jako sehnat, jo? Tam abych je měl jako všechny. Vždycky, když jsem bral. No, lišty tady mám, ty se musí teda nalakovat, to si ukážeme v dalším asi samostatným díle. To bych chtěl udělat o tom opravdu, jak lakovat sprejem, jakože fakt to vysvětlit úplně dopodrobné, že to už jsem jednou dělal, ale to si nechám, jak co se týče všeho, protože budu vlastně lakovat tady na dvojce ten blatník. Takže tomu se pak budu věnovat, no ale teďko já to budu lakovat vlastně asi zítra sem nepojedu, takže už je budu mít nalakovaný, připravený a hodíme to jenom na auto, řeknu vám, jak se to zapojuje, protože taky jako mi přišlo, že moc lidí neví, co se ptalo teda na té stránce. A ještě musím vyřešit tady to, jako jak to tam budu přidělávat, že jo? Protože když potom nalepím tu značku, nebo tady budu mít vlastně i jiný rozměr té značky, takže to budu muset předělat potom. No, takže to bude zajímavý ještě, ale to bude až za díl, až nahodím ty americký vrata. Jo, a ještě co jsem chtěl říct, jak jsem tady dělal ty americký budíky, jo, tak se mi stala taková věc. Si ukážem. Ono to ukazuje jakoby o... Když jedu 50, tak mi to ukazuje, že jedu 70. Připadám si rychlejší, to jo, ale úplně to není to, co jsem chtěl, protože ty budíky mají prostě jinak, já nevím, jestli půjde takhle vidět, jo, no, takhle těžko, ale prostě jsou jinak odsazený. No, teď, když si to porovnáte, jestli to půjde vidět, nepůjde, takže takhle zhruba. Tak oni prostě ukazují 20 km za hodinu a tady ve stejném tom ukazují vlastně 20 mil za hodinu. No, je to tak, jsem úplně zmatený. Takže to se potom bude muset vyřešit, nebo spíš ne potom, ale co nejdřív vyřešit, jako přes počítač nějak to doladit. Protože by to mělo jít, pro nějaký EEPROM tam poladit jako z těch nejlíp z těch starých budíků, který jsou na míle, ale myslím si, že tohle z toho vlastně to, co tam mám, tak to bude stejný, jako nebo totožný i z Anglána, jako tady ty míle. Takže z toho si myslím, že by to šlo vzít a přehrát to, jako no, tak... Uvidíme. A co ještě, já nevím, jestli to půjde. Nepůjde. Teď vám to neukážu, ale v místo vlastně tadyhle z té kontrolky, tady můžeme vidět, že tady je ruční brzda. Tak americká vlastně verze, ta má jenom nápis brake. Takže kvůli tomu i jsem to bral, protože některý lidi nedokázali pochopit vlastně, proč jsem chtěl ty americký budíky. Takže nejenom kvůli mílím a unload fuel, tak jenom kvůli tomu jsem to nechtěl, ale mně se líbilo i to break, je to prostě něco takového jako jinýho, než má každý. No. Takže to, potom jsem sehnal tady takovou blbůstku, že jo, takže to, no a tady jde vidět teda, to už jsem si vlastně ukazoval, ten
ta V8 lampička, takže to jsem úplně, teda odbočil zase. No, a to je teda vše. Tady to jsem si teda sundal a zítra budeme teda, nebo pozítří budeme ladit pozičky. Takže si ukážeme, jak to zapojíme. Takže, jak jsem sliboval, dneska budeme dělat pozičky. Co k tomu bude potřeba? Bude k tomu potřeba pozička, bude k tomu potřeba řezací nějaký náčiní. Já to dělám tadyhle s tím, tím mi to jde docela dobře. Ta díra nemusí být asi takhle velká, stačí možná menší, ale jelikož ta pozička má nějakou montážní jako hloubku takovouhle, nebo jak bych to nazval, tak prostě musí tam být místo, jo. Takže ono, i když si to vemete, tak nemusí být tak prostě jako hluboká, jo. To vidíte tady. No ale udělal jsem to takhle, vyřízne se to, protože ten originál nárazník má vlastně prolis, ten americký. No a kdo nemá ten nárazník, stejně tak jako já, protože v Americe je hodně ujedinělej nárazník, prostě jako co má odstřiky, a to měly snad jenom V8 jako z Xenony tam. A taky ne úplně každá, co jsem se jako tak nějak dočetl. Takže prostě bych nemohl mít, nebo mohl bych je mít, že jo, ale rád bych je tam zachoval, ty ostříky prostě, i když stejně mi nefungují, já jsem to odpojil, protože to akorát jako spotřebáváte hrozně moc tý kapaly na ty odstřikování, že jo, takže jsem to zaškrtil. No a bude to takhle, ale prostě pro policajty a to, tak když tam musí být odstřik, že jo. No, takže se do toho pustíme, asi není jako co nějak, naznačil jsem si to prostě podle té pozičky jako zhruba, jak by to mělo být. No a to je celé, pak to napojíme akorát na ty parkovačky, to jsem dělal taky vždycky, takže to si pak ukážeme, já vám třeba možná řeknu i, jaký to je pin vepředu, je to jasný, že jo, ale vzadu, to jsem si nevzal měřič, no, takže to musím si ještě sjet pro měřičku, tak to bude dobrý. Takže vepředu, nevím jak to bylo třeba u 1.9, který už se to nepamatoval, myslím si, že by to mělo být úplně stejný, tady se krásně jde k tomu dostat, že nemusíte sundávat teda přední nárazník, že si vyvedete vlastně tu kabeláž s tou paticí, takhle se napojíme to tady na parkovačku, to staví na druhé straně, ale bohužel vzadu, tam se prostě nejde kudy jako dostat, takže budeme muset sundat nárazník, no hold, prostě to se nedá nic dělat a to se musí vyjádřit, protože já jsem tam, jak je takový to, ne odvětrání, ale něco tam prostě je, jakože tam jsou takový ty, kdo to měl sundaný, tak určitě ví, tadyhle z těch místech, tady jsou takový jakoby překrytý, větrání, nebo já nevím, nějaký otokový, nějaký ten, nevím na co to tam je, a tak tam tudy jsem to vždycky vyved a takhle jsem si to navet tady ke světlu a proměříme, zkoušečkou normálně parkovačky, když je zapneme, tak který to je, který pin, a na to napojíme. Zadní nárazník má teda sundanej a přesně vám ukážu tady, co jsem myslel, takže tadyhle studii, já si ty kabely prostě protáhnu tady nahoru do té kapsy a tady si to napojím prostě na světlo a to je asi nejjednodušší, nebo pak tady je zátka, to by to asi taky šlo, ale tohle se mi zdá asi nejlepší, vždycky jsem to tak měl teda a to asi vše teda, takže to udělám, dám to zase na timelapse, pak si řekneme, jaký pin to je teda. Tady na druhé straně je to opět pin číslo 4, tak vám to ukážu. Teď mi to vypadlo.
Takže tak. A klin číslo 4. Takže takhle, pin číslo 4, parkovačka. Takže pro dnešek to vypadá, že máme hotovo a tím končí asi dneska video. Protože tohleto video teda bylo hodně jako o zapojování a tak, ale byly to jako jednoduché věci, nic zvláštního. Takže takhle to vypadá, klasika US. Ještě jsem přemýšlel, jestli nemám, nebo jestli jsem neměl teda spíš vzít takový ty čirý, vyloženě, jak to možná ještě doobjednám, uvidím. Jestli mi to pošlou kluci, že bych si to objednal na ně a pak by mi to poslali do Česka tady, takže to ještě možná vyzkouším, protože tomu, co s tím autem plánuju potom na jaře, tak by se to asi hodilo líp, ale to se všechno uvidí. Lištu jsem nalepil, snad to bude držet, no a myslím si, že to vypadá skoro americky, až na ten předek, na nárazník a zadní vrata, který půjdu snad brzo taky do laku, abych to měl připravený, no a pak už to bude Eňo Ňuňo. Myslím si, že následující videa se budu věnovat spíš teda tady Golfu, protože takhle to auto vypadá a mám s tím je teda jako na ten Word, což je za nějakých půl roku. Zatím to vypadá takhle, takže to chce teda dát dohromady všechno. Samozřejmě nějaký patroni, jelikož jsem si udělal Patreon, tak nebo Patreon, já nevím, jak se to vyslovuje furt, tak to věděli dřív, že dělám tohle z toho a co budu dělat a tak, takže je to dole v popisku, já se k tomu rozmluvím v příštím videu trošku víc. A to bylo teďko novinka, protože já jsem si přetočil i na dvojku jakoby video a tam jsem to zmiňoval, já jsem nepočítal, že to budu mít takhle rychle hotový všechno, takže tak, no a to je pro dnešní video všechno. Mějte se hezky, sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, můžete i na Patreonu teďko už nově, takže asi ahoj, vidíme se příští týden, nebo vlastně ne, možná ve středu nebo ve čtvrtek ještě, takže zatím, ahoj.